Ahoj, vítáme vás u našeho prvního společného videa. Já jsem Claire. Já jsem Jul. Teďka vám ukážeme to, co jsme si dneska nakoupili za různý druhy gumiček a takových věcí. Takže se do toho pustíme, takže začneme. Claire? Já jsem si koupila jedny takovýhle gumičky, zelený. Tak já jsem si třeba koupila takovýhle 2 balíčky žlutých, protože žlutých mám teď hrozně málo. Jo, a kupovali jsme to u Číňanů a on tam má jako výhodnou koupi, jakože když si koupíme 10 balíčků, tak prostě je to jenom za 100, jinak by to stálo asi 150, prostě takhle výhodný. Já jsem si koupila další černou barvu, protože už jí mám fakt málo a mám už jenom asi 2 nebo 3 gumičky. Tak pak jsem si tady koupila takovýhle modrý, turkysový a mají růžový háček. Esek je tam málo a jsou rozházený, což mi trošku vadí. Já jsem rád, jako je lepší, když jsou v jednom balíčku, že tam pak nehledám. Tak. Já jsem si koupila pak tady ty modrý, co jsou jako dobrý, protože jsem měla málo modrý. A já jsem si pak koupila ještě takovýhle zelený se žlutým háčkem a vlastně jich tam docela málo, ale já jsem prostě zelenou potřebovala, takže to je zelená. Jsem si koupila jednu ještě červenou, protože už žádnou červenou nemám. A já jsem si ještě koupila takovouhle oranžovou, to je poslední, co jsem si koupila. Jako ona vypadá trošku taková červená, ale prostě to se jenom asi, prostě je to takový odlesk, ale je to prostě oranžová. A já už jsem ji fakt jako potřebovala. A vidím tady, že je tam nějaký, jak jsou tam ty eska, tak je tam nějaký divný esko, nějaký zlomený, ne zlomený, nějaký jiný, ale co se jim prostě těm Číňanům stává. Tak jsem si koupila takovýhle fialový a je tam takovej světle růžový háček a ty eska jsou tam zase poházený, což je blbý, protože když to sypu do těch krabiček, tak se mi to tam dává a je to prostě blbý. Tak a poslední, už to opravdu poslední, já jsem na tady ty zapomněla, takovýhle vroubkatý modrý. Tady můžete vidět, takový lehký vroubky. A byl tam teda fialový háček. Já jsem si koupila ještě takovýhle modrý, protože já potřebuji prostě hrozně moc modrý, já už žádnou neměla, takže jsem si ji musela koupit, no. Tak a teď jsem si ještě koupila takový velikánský balení. A to je prostě tady těch 6 gumeček. A prostě jsou tam jakoby, bylo to tam po 4 takových duhových. Nebo po 5. Takhle prostě duhový, že to je na mix. V každém balíčku je 600 kusů. Jo, je tam v každém balíčku 600 gumeček. Pak takovýhle 2 balíčky, kde jsou svítivý. Tak je tam 600 kusů a pak obyčejný černobílý a pak ještě jeden balíček černobílý, ale to už jsem si nasypala do krabičky. Tak to je ode mě všechno a teď bude ještě Claire tady něco představovat. Takže já jsem si koupila ještě takovýhle háček, který je vlastně k tomu nástavci a vlastně se to takhle otevře a pak tam máte ten háček. A pak jsem si musela ještě koupit žlutou, protože chci udělat miniona. No a to je ode mě taky všechno, takže se mějte hezky. Takže my se s vámi loučíme a doufám, že budete sdílet toto video a budete dávat lajky. A u dalšího videa zase ahoj. Ahoj.